Príjemný dobrý večer, som veľmi rád, že ste tu, ste prijali pozvanie, aj dostaneme konkrétne. Vládne partnera? OK, to je on. OK, dámy a páni, čo tu vidíte, sa volá Partička a je to improvizácia. Nemám to zároveň povedať, že to pripomínal zároveň, že celé toto predstavenie je improvizácia. To znamená, herci netušia ani nič, čo budú hrať v tom. A fakt je to tak. A na to, aby sme vás to dokázali, aby sme sa presvedčili o tom, že to je skutočne tak, budem potrebovať vašu pomoc. Je tak, budem veľmi rád, ak keď niekto pôjde dozadu, aby nepočul, pôjde niekto s tým dva stráž. Keď napríklad poprosím niekoho, aby išiel rajalisko len tak áno. Jednoducho sa tak spolu splínieme, tak to dobre pozabávame dnes večer, o 12. už to môžeme robiť pozor, že? Dobre, dámy a páni, ja som pýtal dosť, čiže privítajme tých, ktorí vás dnes budú... Ty máš finančný niečo? Dobre, okej. Zabudol? OK, dámy a páni, dovolte mi sa privítať členov hercov, ktorý vy ste veľmi dobre poznáte, a jeden z nich je Igor Bela. Dobre, dámy a páni, keď ste to povedali, zaraz môžeme prejsť na prvú hru, ja som si dal takú hru, ktorá to bola reklama teda. Je to hra, ktorú dajú dvaja ľudia, preto si musíme povedať, že ktorí dvaja to majú byť. Igor a Mikal. Igor a? Mikal! Igor a Geta, dobre. A jeden z nich... Dobre, Vietnam. Jeden z nich bude reklamovať tovar toho svojho, a keď jeden bude dozadu s niekým z vás, a ten nebude poznať, čo vlastne reklamuje. Čiže to má byť tento netučí ani sa. Aha, no, teoreticky sa tam pôjde páči. Říkala pravdu v jednej veci, lebo ako náhle niekoho pošleme dozadu, tak je také nepísané pravidlo, ktoré že už sa druhýkrát nemôže zvon. Čiže ak budete len tu napríklad na parke, alebo na tam pekne odnemete vodiť, ale nenabá sa vám ničo. Čiže to má byť reklamovať. Čiže Igor je dozadu, aby som sa to práve že niekto si to dozadu.
prodavače, ale musím si povedať, že čeho. Teda musím si najprv povedať, že čo on vlastne tomu Igorovi prodal. To by to malo, môže to byť hovadina, môže to byť aj niečo zvláštne. Kus. To ešte raz? A to? Uvidel iglu? Prosím, si zváli na to, že by si predával iglu? Ale to je potrebné, že Halo. A? Iglu. Certificați să dau la anul să vă da? Iglu, no? Trebuie să mai arăți că pricește că se lucrează. Prima videa aveți balatul și sau de de ultima dată de de. Ale podľa mňa nemám takový strčený alebo ako na kolena. Iba reklamujeme, kurzu reklamujeme, nemá. Ja som toho potrebujem, keď si to je samozrejme. Ale můžeš to pýtať, jo. To si vzdajte. Na otázka, slyšel tento mladý muž o tom, že ste mi povídali? Okej, se páči, začne sa reklama teraz. Strašně dobré. Moc se dobré, moc se dobré. Takhle poprvé jsem si tu věc tady včera, jdu domů, dám to klukovi, jako 5 minut to měl v ruce, a je to rozšitý. Znovu dobu to držel v ruce? Ne, pak si to dal kluku na hlavu, napisoval s tím asi 5 minuty, pak s tím ještě chvilku driboval, tam se ho neklápá peček pro tu hlavu. Ano, jak víte, že můj syn trpí hydrocefalosem. A za této hlavu skutečně je nemocný a já jsem doufal, že tahle ta věc mu může pomoct. Doufám taky. Takže mu pomůže. Vysvětlete, jak je možné, že mu to nepomohlo, že mu ani potom, co si to aplikoval na hlavu, hlava nesplatila. Tak to jsem povídal. Nespal jsem mu proto, že s tím hlavičkou tak mu ještě víc nateklo. No to bych řekl natekla. To víš, tak má dvakrát tak víc, má hlavu větší než tělo, třikrát. Proto to nezá sebou, protože neskočil futrama. No, ale tak jako, to je jo? No, tak je to pořádku, ne? No, tak je to pořádku. Kup na to měl ruce, jo? Neříkal. No. Všichni jsme
na to tam byli. Všichni jste na to lelice? Všichni, manželka. Kolik tam na tom bylo rukou? 3 páry, to znamená 6 rukou. To bylo 6. Tak to máš 6 svokr. Prosím? Že to máš 6 svokr. Už jste na to měli ty prachy. OK? Ano. Jako... No, pokrymo, já nevím. Ale když to strkali do těch zástupy, jo. Samozřejmě, dáte vám do toho samozřejmě prout, ale když to neumíme. Takže do zástupy se to neměl vůbec strkat. To se to úplně celý rozbil. Rozbil. Vy jste jak když jste na to nedělal. Vy jste řekli, že do zástupy to pak nevěděli, že se strkal do zástupy někdy. Už tak něco do akademice, že se do toho dal do jako. A to se nedá ve krve. To má být úplně rozdělená na to pomoci. Spou takových. Takovou máme. Toho. Ano, toho. To si udělali dvojí průvodem. Ano, máme to v akci v první. Takový. To nám ještě takhle koukal. My jsme, jak to je samozřejmě říkal, nedáme se na Slytra. Nedáme se na to platit v žádném případě, to má důvod, za to se nemají na platit, má svoje prostředí, má rádo své prostředí, ale to dáte své prachy, tak to se nezmíní. My jsme měli studené, my jsme všichni měli studené. Tak je to pořád, jestli jste měli studené, dobře? To byl 13.